bátě řekne líky, k tomu se gedínský koláč to řekne líky. A k tomu sýrčky, hajdan to řekne lubry, tomu chlebíčky, kurvy to řekne domy. Kšusu nový uvěda! A vítám vás. U dalšího dílu z Agár. Ne, to není Agário. Nebulou. Zmrde. Zmrde, tebe musím sejmout. Tebe musím kurva sejmout. Dobře. Určitě budu natáčet někdy i kurník. Kurník, vole. Kurva. Kurva. Já nevím, co k tomu říct, protože jsem na záchodě. To je... Ty zmrde! Ty zmrde, co jsi mě žral! Kurník! Co je? Kurva vejt! Zahrajem si kurva něco jiného, protože teď to je fakt retardovaná hra. Není to retardovaná hra, kurva. A někdy se u toho i nevíc tak. Prostě mě nezajímá, je paní na piči, to se
Teď jsem to vyfotil.